Čau, ahoj, já tě vítám u jubilejní 10. informačky. Dneska si probereme všechno, ať se týká vydávání videí, sérií. Tak jo, začal bych vydáváním videí. Videa bych chtěl, aby vycházely aspoň dvakrát týdně, po případě třikrát. Samozřejmě, kdyby byly prázdniny, tak bych vydal informačku, jak to zrovna bude o těch prázdninách. Jestli video každý den, jednou za týden, dvakrát. Všechno se dozvíte. Tak, to by bylo vlastně k vydávání videu a teď k sériím. Každou sérii budete mít tady napsanou, co je to za sérii, takže pokaždé budete vědět, o čem mluvím. Začneme teda informačkama. Na informačkách se nic nemění, prostě jedeme dál. Všechno novýho dozvíte se včas. Pak tu máme vlastně vlogy. Ty bych chtěl točit častěji, ale zatím není z čeho, takže když se něco prostě nabídne, tak to budete vědět. Pak tu máme top 10 nebo top 5. Tato série bude vycházet hodně míň, protože sice vás baví, ale pište mi dolů do komentářů pod tuhle informačku nápady na další top 10. Nebojte se tam psát, já si ty komentáře všechny přečtu, zkouším na všechny odpovědět, pokud se mě neptáte třeba na hej, proč točíš, jo? Tak ale na to vám neodpovím, ale když tam napíšete, že třeba nenatočil bys top 10 třeba na jídla, tak já vám odpovědím, že ano. Po případě tam napíšu den, kdy to vyjde a všechno víte. Tak to je v téhle sérii. Pak tu máme Fortnite sérii, o té jsem se zmiňoval v minulý informačce. V minulý informačce, takže se na ní můžete jít kouknout. Máte ji na stránkách kanálu na nejnovější video, hned po tomhle. A dál tu máme Minecraft. Minecraft, jelikož jsem ten svět vlastně saveoval, nebo jsem si ho uložil, tak vlastně jsem ztratil všechny zálohy na něj. Jak se to přerušilo, ztratil, nemám zálohy. Takže jsem se rozhodl, že třetí svět už rozlížit nebudem, pokud mi nenapíšete dolů, že chcete další svět. Ale nahradím vám to tím, že mám založený svět v Minecraftu, na kterým normálně hraju, takže chtěl bych aspoň jednou za 14 dní nějak natočit nějaký vlastně průběh, co se tam stalo, co je novýho, co se změnilo. Pak tu máme z Brusu novou sérii, což je vlastně budování bunkru, budovali jsme bunkr. Tato série je natáčená v létě, takže se nedivte, že je jiný počasí a tak. Vlastně stavíme tam bunkr, je to série zhruba na, myslím, že 7, 8, 9 dílů, takže to není úplně dlouhý, takže nám to vyjde zhruba tak do Vánoc, po případě do prosince bych chtěl, aby to nějak vyšlo. Tak a poslední série je tady nová série, další. Ale o tu mi pište opět dolů do komentářů. Chtěl bych natáčet nějakou hru v sérii, takže dolů mi napište, jakou byste chtěli v mým podání vidět. Může být placená, zdarma, ale musí to být na mobilní zařízení, jelikož počítač nemám, ano, low budget youtuber. Takže mi to pište dolů. Jo, a vím, na co jsem zapomněl. Zapomněl jsem na sérii Parkour. Parkour samozřejmě furt bude vycházet, akorát ne tak často, stejně jako top 10 série. Takže tak k tomu. A ještě bych tomu dodal, že vydal jsem 5. díl Parkouru, který měl obrovský hype vlastně po prázdninách. Takže jsem moc rád, že jste tam hype dali. A napsal jsem tam komentář, jestli chcete pokračovat. Tak mi tam zkuste napsat, jestli fakt mám pokračovat. Nebojte se toho, já vám za to nic neudělám. Aspoň budu vědět, co mám točit, nebo kam se mám vlastně obrátit. A to je vlastně všechno, takže tímhle bych 10. informačku uzavřel. Byla fakt nabitá, hodně jste se toho dozvěděli, takže
si to klidně puste ještě jednou. Přišlo mi zbytečný natočit prostě třeba 8 informaček na každý téma. Nevím, sice bych měl víc views, ale prostě tady jsem to všechno sjednotil, je to lehčí, lepší, přehlednější. A kopni sem like, kopni mi odběr, k tomu si dej zvoneček, ať ti neuteče žádný nový video. A vidíme se soon, ahoj!